Sbor dobrovolných hasičů v Kozmicích se aktivně podílí na dění v obci. Tentokrát zorganizoval jednu z řady hasičských soutěží. Máme 6. kolo Moravskoslezské ligy a putovní pohár starosty obce Kozmice. Oblíbenost této akce jasně dokázal vysoký počet zúčastněných družstev. Momentálně nám tady dojelo 50 soutěžících družstev, s tím, že to je 14 družstev žen, ale myslíme si, že ještě dojedou, protože je tady nedaleko kousek další soutěž, takže oni přejíždějí. Zpestřením celé akce byl start družstva Staré gardy, na které už jsou v Kozmicích právem hrdí. Stará garda Kozmice závodí od roku 2009. Nejstaršímu je 73 roku, nejmladší má 51 let. Družstva se skládá z 9 členů, dohromady je jim 544 roku. V kategorii muži zvítězilo družstvo Vrbice B, na druhém místě byla Košatka, třetí se umístilo Svinov Bčko. V ženách to byl Petřvaldík, Bartovice a Stará Ves nad Odřenici. Tato soutěž nebyla jen hasičskou, ale i společenskou událostí. Podpořit týmy přišlo totiž velké množství návštěvníků. Všem soutěžícím družstvům i našim spoluobčanům děkuji, že se na nás přišli podívat a přišli nám fandit. Z Kozmic, Markéta Jeníková.